Čau lidi, zdraví vás Petru mého dalšího videa. Tentokrát je to zase s Tomasem Divím. No a tentokrát je to vlastně tady vidíte štamprlata. Vodní ruleta. No, vodní ruleta a inspirovali jsme se vlastně Peťan Gibbs, jenomže oni to jako dělali s chlastem, tak my tady máme jako vodu, to bude to horší a jako hovno. To vlastně bude, je celkem tady. to bude jako to dobrý prostě. Ano, nech mě domluvit. No to I tady. No. Tak to vysvětli. Jo, celkem je tady 20 štamprlet, z toho je 15 vod a 5 tady, vole, ukážu pomerančí. Hovna. Prostě tady těch hoven a... No, a vždycky, kdo vychlastá vodu, tak si dá tyčku k vodě a kdo bude mít víc vod, ten prohrál. Ano. A trest je tady. Čili vlastně musí, kdo bude mít víc těch, jako pomerančů, tak ten vyhrál. Tohle, to si stříkáme každý ráno do huby, aby nám nesmrdilo zuby. No. Je tam, vole, nějakých Prostě jako mentol. mentol a nějaký něco prostě silného a musíme to vypít půlku štampu. Ano, ten kdo prohraje. A vždycky si zakryjeme oči a třeba ten druhý to první. Hej, já vám ukážu. Tady je porno. Porno štamp. Jestli to vidět. Ty vole. Nevím, jak seru na to. No a budeme si zakrývat oči tímhle, vlastně asi vždycky sundám jako brýle, když si to zakryju. Ano. A aby se neviděl a asi začneme, ne? Tak kdo začne? Tak se stříhneme. Také. 1, 2, 3, hovno. Začínáš. No, Takže on si to vždycky takhle jednou rukou dá, bude si to držet. Já mu to vždycky nějak přeházím, aby mu to totiž. Vypadám jak pičo. No to budeme oba. No, tak držíš a tou jednou rukou si budeš brát štamprlu. Jo, aha. Počkej, já ti to teda zamíchám. Ty Jo. čuráku besně. Já ti to tam pak tu ruku dám k tím. A na prdel mě hravej. To jste neviděli, jo? Tvoje mama to viděla. Buď sticha. Mama je buď zpěta. Tak to ještě otočíme. Ty vole. Tak, teď pojď sem. Jo. Počkej, tady burkáš prst. Tady je první štamprle. Tak on vždycky na to takhle mákne. Jasný. Ty pičo, blbá, ty si to má vybrat. Neboj se. Tam nejsou. Aha, jo, tady. Pomalu. A nečuchat, jo? Zase si piču. Ne, dobrý. Ty já se nenapiju. Agilová. Tak to byl pomeranč. No, takže má hovno první. Ano. Takže zatím vedeš. Ty byl příště piče nerozesmívej. Já to Mama ti nedám. rozesmívá. Suna si bude Zdrž hubu. Tak. Ano. Já mu tady promíchám. Než máte tady. Moje rupa. Jo. No. A ti to ještě... To máš? Nemám, musíš počkat. Taky, no, už můžeš. Kde je tam prst na první štamprle? A ti to dáme tady první štamprla. No. Pičo, byla to voda. A tak. Ty vole, to je hnusný. No právě. No, takže. To víš, to tě vyklidní vždycky. No, není to tak hrozný trest, takže jako je to dobrý, ne? No, tak ten trest, tak toho se právě bojím. Mama se bojí tvý mami. Buď slychat, ty vole. Takže takhle. Jo. Ty vole, teď jsem to nauhloval do takové pozice. Takže tady je první štamprla. Pomalu, vole, už to mám Nejdi, jo. Ty vole, ty. Držu. Voda? Jo. Oj, to je hnusný. Tak teď já. To jsi to bral z kanálu, nebo kde jsi to vzal, ty To jo? jsou tvý chcánky, vole. Vidíš, je to v úhlu píči, vole. Dělej. No, dítě. Já to kokotinu zamíchám, tak. Jo, a mimochodem zakryjeme si oči protože ta voda, vlastně ten citron, nebo co to je vlastně perlivý, aby jsme tam viděli bublinky, no, dělej. No, tak počkej, tak. A dobrou vodu neperlivou, teda neperlivou. Ty krása. Vychutnáš špatně, viď? Ne. No to fuj, to je hnusný. Jak ty víš se. Ne, nic, ha? Ano. Trochu si
si máknem, jo, protože jako mě to moc netočí, jako. Dělej, vole, makej, denně prst, vole, si ho narvu do prdele, ten prst, makej, vole, nemáme čas. A neboj se. Hned mu dám dubku. To je ten porno, vole. Tak zase jsme se zasmáli. Jo, mě zaskočilo. Takový chlupatý moment. Ty vole. Kámo. Já nemůžu, ty vole. Já se to tady pobliju, ty baráku. Jinak vyjde zatím von. Neměl jsi to říkat, ty kokote. Já nevím, Dělej. já si to říkat potom, až počkej, musím zamít. Tu je poprskal jsem stůl tady. Uprskal svou piču. No už to máš, dělej, makej, vole. Nemám. Takže počuní, vole. Pane bože, dělej, já nemám taky 2 dny na tebe. Tady. Já na to seru, vole. A zase vodex. Hnusný, jak ty. To už je co říct. A držbu. Ty vedržbu. No, máš to? A proč mě říká, že to je zrovna toto. Dělej, pušni tu ten tvůj ve. No, sorry. Tady je první ve. To nemůžu. Počkej, jo, takhle. Co je? Co to bylo? Vidíš, hnusná voda. Voda? No, tak jako zatím nemám ani jedno dobrý, takže... Ale ještě počkej, ty jsi nějak 2? Jo. Takže to můžu ještě dohnat. Můžeš to dohnat. No, dělej špačku. No, počkej, Zase půl hodiny tady bude. Prostě tam přemík, běž tam prdle, já nevím. Já se na to furt nekoukám, ne? Ne, Přemík. Tady do jednoho nachči, do jednoho na seru, ale... Tady. To bylo dobrý nebo špatný? Co já nevím, tak počkej. To chutná jak voda a... Ne, jo, byla to voda, vole, byla to voda. Tak tohle je perlivý. To je hnus. Tohle, jo. Dělej, nemáme na vykecávání časy. Ty a proč? No, protože mi to, já se dokouknu, jak dlouho to točil. A proč jsi skupoval takový mobil? 7 minut, dobré, no. No, protože prostě mě ho máma vybrala, ne? Půjč. Ty pičo, teď se na to nezakopitám. Tady je první. Jo. Ty jo, tak to... Tady vybu. Takže... Kámo, já jsem se nedal. Tak dělej, makej. Mám prohraný, no a ty.